Nie, wy nie! Dobra, dawaj mi. Dvanáctiletá Maki Krejzlová, která pravidelně startuje také za našimi hranicemi s maximální podporou svojí rodiny. Maki sama o sobě říká, že soutěží hlavně pro radost a baví ten adrenalin. A i když nemá větší cíle, její soupeři ji mají v merku a sledují závodní posun. V Hodoníně byla stříbrná. Bylo to náročný, bylo to rozbitý, ale líbilo se mi to. Já jsem měla, co jsem mohla. A snažila jsem se, no. Konkrétně na jakém stroji jezdíš, jak jsi s ním sladěná? Potřebuji ještě nějak doladit? Je to v pohodě a je to Raptor 250 a jde se mi dobře na tom. První Ladislav Řánek, druhá Maki Krejzlová a třetí Matyáš Pořízek na stupních vítězů.